kolečky. A proč? Protože nevím, jak to zvládnout. Nevíš, jak to zvládnout? Tak to chápu, to dává smysl. Teď už to točí. Ahoj, jde se Arianka. A tady, ahoj. Nemusíš tak křičet. Dneska jsme v Egyptě a budeme natáčet videjko z bazénu. A Arianka všechno řekla, takže dávejte like na tohle video a jdeme na první atrakci. Kouže to. Kouže to? Šikulot. Arianka je ale šikovná holka, vylezla to. Arianko, kde jsi? Arianka mi zase utekla, Arianka pořád jenom utíká. Jedna, dva, tři. To jsou velký schody. Arianka si to tady užívá ve velkým. Arianka nečekala takovej prout. Na tu velkou klouzačku mě nepustěj, protože nejsem dítě, víš? Kde je Arianka? Tady to nejede vůbec. Arianka, to by to nejede. To by to nejede, žábo. Žábo. No. Táta zůstal na ocet. Arianka už si se mnou nehraje. A už má novou kamarádku. Hlavou napřed, jo, po bříšku teď, ne bříško, ne. Tak takhle se otoč se na bříško, takhle, no, jo, ují, tak chválně se zvládne Arianka sklouznout hlavičkou popředu, pojď. Pojď. Tenhle kýbl se má vylejt, jo? Teď to bude teď. Oh no! Dočkal jsem se, kámo, je to tam! A můžu jít klidně spát. To se mi nelíbí, ale tohle se mi hodně líbí. Jdeme. Až nahoru. Jdeme. Opatrně, kouže to. Good, masakr. Arianko! No tak to je. Víte? Já nic nevidím, proč se točíme po zádu? Nevím. Já si popředu. Drž se. Ano,
jdem zase, prejdem zase. My jsme se převrátili na konci, kámo. My jsme celou dobu jeli pozadu. Vůbec jsme si to neužili. Vzal jsem si tuhle karimatku a vůbec nevím, jakou stranou na ní sedět. Jsem docela posraný, hoši. Pojď to nejede, kámo. Je to nejede, kámo. OK, tak na tohle Arianku nedostanu určitě. Modrej nebo žlutej? Žlutej! Tu, kde Arianka? Arianku, kde seš? Tady! Abych tě náhodou nezapomněl někde. Ahoj lidi! Ahoj lidi! Pojď! Thank you! Arianku, kamera, zamávej! Ahoj! Teď se drž, jo? Paráda! Koloběžka na pohádce! A on... Drž se, jo? Nechápu proč, ale máme vždycky zadní pohon. Prostě jsme pozadu. Jsme pozadníci, ne povoroznici, ale pozadníci. Neuvěřitelný, Arianka to hecne znovu. Vůbec se toho nebojí. Pojď ty, mimino. Dobrý. Bye bye. Oh, bye bye. Bye. Arianko. Držíš se? Jo. Já bych rád jel popředu tentokrát. Co ty? Dobrý? My tam vždycky hodíme nějaký backflipy, ale se otočíme. OK lidi, jsme na konci videa, my doufám, že se video líbilo, pokud ano, dávejte like, hodně lajků. Arianku, dej like. Arianka je zmrzlá. Tady v tom egyptském akvaparku jsme si to mega užili. Já doufám, že vy tohle video taky jste si užili. Na enjoythemoment.cz můžete objednat můj merch. Arianko, dobrou chuť. Co je? Já nic nevidím. Je tma. A teď je tma u vás doma? A teď je světlo u vás doma. Zvu vás na tady camp a taky na tady workshopy. Dole pod videem máte všechny odkazy a Arianko, řekni ahoj. Je to možný tohle. Tak pozdravujte mámu a ahoj. Ahoj. Ahoj.